Děkuji za slovo, vážená paní místopředsedkyně, vážení přítomní. V tomto sdělení bych se spíše jakoby věnovala té stránce sociální, protože bych chtěla hovořit o seniorech. Ale víme všichni dobře, že to není jenom stránka sociální, že to jsou právě ti, kteří potřebují relativně nejvíce vedle dětí zdravotní péče a kteří každou změnou, která vlastně pomáhá vyprazdňovat jejich kapsu, tak velmi citelně trpí a jsou tím frustrováni. Samozřejmě ne všichni, ale myslím většina. Mrzí mě, že vlastně se v naší společnosti dostává do rozporu efektivita zdravotní péče, která je výborná, zvláště poté po revoluci, co se zavedly nové technologické postupy, například likvidace předpokladu srdečního infarktu, to znamená zlikvidování nějaké sraženiny ve věnčitém řečišti a ten člověk je do 3 dnů vlastně doma, ne-li dříve. Za mých mladých let takový... Prosím, prosím pány poslance, aby šli diskutovat na chodbu. Děkuji. Tehdy se pacient s infarktem vyskytoval v nemocnici 6 týdnů a zdaleka nebyl tak efektivně vyléčen jako nyní. Neboli to je věc, která výrazným způsobem snížila úmrtnost na choroby kardiovaskulární a to všechno i jiné efekty a moderní léčebné přístupy vede k tomu, že se prodlužuje střední délka života a že tedy konstatujeme opakovaně, že demografické údaje hovoří o stárnutí této společnosti. Je to všechno pravda, jen chci podotknout, zda se staráme o to, aby přibývali obyvatelé z toho druhého konce, to znamená, aby se zvyšovala natalita a pak by se tento statistický údaj jistě změnil, ale mám pocit, že o to se staráme málo. Chtěla bych říct, co se týká dětí, tam jde spíše o choroby akutní a nemusí se v žádném případě tatáž choroba opakovat. Ale u starších lidí, kde převládají choroby mobilního aparátu a vleklé potíže a vleklé hlavně poruchy funkce těchto orgánů, tak ti jsou na zdravotní péči přímo závislí. A teď si vezměme, že se zavedly takzvané regulační poplatky. Co se vlastně zreguluje? Že ten člověk bude mít problém a tak k tomu doktoru radši nepůjde? To právě je ten smysl a ty poplatky navíc v ambulantní sféře nejsou detailně a podrobně sčítány, ohlašovány. Ty se prostě nechávají tam, kam je ten nemocný položil, neboli v té ordinaci. Něco jiného jsou poplatky v nemocnicích, který víme, že tedy bude zvýšen na 100 korun. A tím, že se to nelimituje délkou dnů pobytu v nemocnici, tak to představuje výrazný tedy náklad. Když se nad tím zamyslíme, do nemocnice posílá pacienta lékař. To není jeho výmysl, to není umístění nějakého simulanta. Neboli prodlužování toho pobytu například s tím následkem, že nejenom tedy léčebné náklady ze strany pojištění, ale i náklady ze strany samotného nemocného jsou vysoké. Mám sousedku, která měla hnisání palce u nohy, to bývá celkem častá záležitost. No a protože byla podrobena ambulantní péči, tak se u mě jednou zastavila a říkala mi, představ si, že ten palec ještě nemám zahojen a už mi stál, já vám teď přesně neřeknu kolik, ale hodně, několik tisíc. Protože prostě se odstranila alespoň ta regulace, že pro jeden chorobný stav, který je v ambulantní péči ošetřován, se bude platit jakýsi vstupní poplatek a případně výstupní, ale že se to nebude platit každý den, když jde na převaz. Pravda argumentuje se tím, že to viděl lékař a tím, že na ně sáh a
možná jí podal ruku a jinak to dělala sestra, tak ten má právě nárok opět na ten poplatek. Říkala mi i jiný případy, se kterými se setkávala v ambulanci u chirurga na poliklinice, který považuji za naprosto tedy nestoudn a mělo by se v tomto smyslu něco udělat. Chci říct, že tedy zmínka o seniorech je v našich podmínkách provázena jakousi hořkou příchutí. Prostě jsou to lidi, kvůli kterým se musí udělat zdravotní reforma, musí se zvýšit DPH, požívají nákladnou zdravotní péči a tak dále a tak dále. Já vím, že si říkáte, no jo, no tak ty už taky nejsi mladá, tak proto o tom mluvíš, ale to není ten důvod. Ten důvod je takový, že i vy budete jednou v podobném věku a ještě pokročilejším jistě, ale tady jde o to, jaká je atmosféra v této společnosti, že naši předci, já nevím, přátelé, jako myslíte, že to není pravda, co říkám? Tak, paní poslankyně má slovo, nikdo jinýho nemá a já bych pány poslance, kteří, když hovoří, tak neberou ohled na to, že slovo nemají a mluví příliš hlasitě, požádala, aby tak nečinili. Já děkuji, já už skončím, protože i tadyhle to chování mě přesvědčuje o tom, že morálka v této společnosti je špatná a že mladí lidé nejsou ani ochotně naslouchat těmto řečem, protože prostě jim zatím nic neříkají. Já ale myslela, že mají rodiče a prarodiče a že je mají rádi a že snad by to i mohli na ně vztahnout a cítit to jako nepatřičnost. Takže to bych jako chtěla říct. Včera jsem vyslechla, že byl dělaný průzkum, to je jenom tak mezi řádky, průzkum mínění mladých lidí, kdy 44% z nich se domnívá, že člověk po 50 by do politiky už jít neměl. Tak si to spočítejte každý, kdy budeme hlásit odchod a půjdeme raději domů. A tak dále, to už je každého věc, co bude dělat, ale v politice prý být nemá. To je podle mě také určitý deficit ve výchově, protože žádný člověk se bez životních a profesních zkušeností nikdy nestal moudrým. Moudrým se nikdo nenarodí. A právě bychom si měli vážit těch lidí, kteří něco pro tuto společnost udělali, kteří se nějak vyznamenali a stali se určitým vzorem. Ty by rozhodně neměly být na překážku, ale ani ti ostatní, kteří se věnovali nějaké jiné práci. Takže tolik jako k tomu, jak chceme nakládat se starší populací a hlavně musíme přemýšlet o tom, abychom zajistili i to poslední, co je uvedeno v definici zdraví, i tu sociální situaci a na to myslím, že se myslí málo. Je potřeba, aby se myslelo na to propojení a na zvýšení počtu sociálních zařízení v každém kraji. Děkuji.